A můžete teď se mnou líst tu cestu, jenom abych nebyla zklamaná. Pojďte. No tak leste. Ono vás to udrží. Ne, ne, to musíme společně. A já proč? To nedělám sama. No, protože mám ráda pár. Nechcete si tady skočit nahoru? My jsme to zkoušeli tam v zákulisí. Udrží vás to? Já si nemyslím, že mě to neudrží, no ale... No ale musíme společně, počkejte, synchronizovat, jo? Jo! Yeah! No, buzeračky, ty jo. No, tak... Tak teď jo, jo. No a ještě jeden. No. No. Takhle dělejte, no. No jo, ale cesta za lidstvím je komplikovaná, jak věděl váš otec, úžasný otec. Ano, váš otec byl úžasný. A váš taky. Ano, měli jsme úžasný otce. Měli jsme úžasný otce. To a proto jsme se tady sešli takhle.